Výlet do Santa Dominga. Hlavní město Dominikánské republiky má 2,5 milionu obyvatel a společně s Havanou je největším městem Karibiku. Právě tady se začaly psát dějiny Ameriky. Byla tu postavena první městská ulice, první katedrála, špitál, pevnost i první univerzita. Santo Domingo založili bratři Krištofa Kolumba, Bartolomeo a Diego. Dodnes se zachovala původní koloniální architektura a díky tomu je město od roku 1990 chráněno UNESCO. Hlavní ulicí koloniální zóny je Calle Las Damas, což je vůbec první městská ulice v Americe. Po ní chodila manželka místokrále Diego Kolumba, syna Krištofa Kolumba, se svými 30 dvorními dámami. A právě podle evropsky oblečených dam dostala ulice své jméno. Tento renesanční palác nechal vybudovat místokrál Diego. Dnes tu můžete vidět sbírku původního nábytku v celé Americe, včetně Kolumbovy ložnice a dalších dobových předmětů. Santo Domingo rozhodně stojí za návštěvu.